shit. Ora. Tak, tady se budeme mít fear. A teďka budeme dávat fearwardu na Enigma. Enigma. Enigma fearwardu, pojďte, Petr, prostředka, šup. Ale to zase je Tora. Tak, máš dispel potom hned. A rozestupy. A redukce. Jdem prostřed. A damagují tuto queenu. Kouzej Hyperius. Kurva, kurva! Něko kousni, vole. Do piče. Já jsem, ej kurva, já tam mrdám, dejte mi GPčka, jsou GPčka. A minimálně kilo, to jsem kus debila. Ne, mě bude teď, když to mám natečený. Sebek, sebek, sebek. Zabij se mě. Sice s tím healingem. Ukáž ho jak, no. Piče, vole, já jsem kus debila, sorry. To už asi. Ty jsi byl zase kouslej? Ale zase víš co, radši to ještě trošku přednatrénujeme, no, ještě jedem. Jako by se nic nedělo, si to nedáme, ale jako myslím, že tam každý má co zlepšovat, tomu běhat. Tak budem běhat. Elfí. A se aspoň vyměním, teď tam ten ekvy. Ty vole. Tak, další běhání bude a to Ink. A pojďte zase do prostředka, bude Fear, všichni na prostředek pěkně, pojďte, pojďte. Nikdo nechoďte k ohni. A se redukce a rozeběhnout se. Klidně tranquily ty druhý můžou. Ty ve koho kousnu, tak umře. Máš to, že nekousáš mě. Nebo mě. Tak ty seš v healu, viď? Tak... Já jsem v healu sice, ale... Koukáte, ale ty vlastně to úplně v pohodě dáme, jestli to demíží, protože... Jako, kdyby tady nikdo nepřenil. Tak, kormuš. Čmoudit už ne. No já všechny... Já jsem jedinej, kdo kousl. Protože všechny, co jsem kousnul, jsou mrtví. A konečně toho správného toho. No čmoude nejvíc bylo, jak si vyprávěl, jak si byl z Genesis, prej. Kousej, kousej, kousej a šup. No, na Safiru jsem to stejně. To bylo dobrý, ty vole. Tak, beru si běhání. Já jsem píčka, jsem totiž naklikl kurva posranýho peta, víš? Tak jsi měl kousnout peta. No ale to právě nejde kousnout, mě nešlo kousnout peta. Jak se jmenuje? To řekl, že je na prostředku, tak říkám tady na prostředku, řekl jsem na prostředku a tam se naklikl peta. Tak já se jdu upálit, než aby mě zabila tam mrcha. To je různý, myslím si, že za ten Hunter je jako pes nebo co. Ale ne, on to byl, ty vole, nevím co to bylo. Nevím, byl to prostě šatun nebo...